Tohle je skvělý auto, fakt že jo, podívejte na ty světla. Jo, necháme nastoupit. Pojď, pojď, pojď. Tečo, čaj, mé jméno Amerika, vás vítám u mě doma. Omlouvám se za to, že tady všude ležejí ty prachy, ale zatím jsme to neměli kam dát s lidma, jo, takže... Omlouvám se, ale bohužel to nejde jinak. Tak, a tentokrát jdem opět pracovat na naší firmě, jdem nakoupit nějaký to zbožíčko, potvrdit, a dneska teda... To jdem dělat sami, jelikož jsem se přesvědčil o tom, že když to děláte s lidma, který moc neznáte, tak to není úplně chytrý krok, protože ty lidi vám to můžou jakože docela solidně zkazit, jinak, jo, safe máme zatím prázdnej, ale tak zatím to máme tady na stole, že jo, tak klidu, teď místa dost zatím. No, jdem teda, vyskočit, personal vehicle, Pegasus, bla bla bla. To bych je musel mít koupený, což nemám. Takže tentokrát si asi jdem opět skočit z baráku, protože minule jsme to nezvládli. Minule jsme to nezvládli, takže tentokrát to zvládnem. Teda doufám. Tak tohle byl špatný krok. Tohle byl špatný krok, protože on tu není padák. Lidi, vám tu vážně není padák, ani jeden. Žádný prostě, tady není padák. Jo, můžeme ho vytlačit, tak pohoda. A teďka už svištíme pryč, protože se tady s někým kamarádi nechcem, prosím, ušetřete nás, tak a jedem. Teďka už budeme muset jenom najít naše místečko, kam jsme uložili Art and Antiquities. Antiquities. A to je prostě nějaký starožitnosti. No, dobře, tak... Aspoň, že se omlouváš, jako to, že se do nás asi pětkrát za sebou srčil, jako jo, to je v pohodě, to se stává omylem. Tak a už se blížíme lidi. Teďka po mně dokonce někdo vystřelil, takže to už bylo asi teprv moc. Červená, nečervená, jedem dál. Čau. Ale to bylo fakt těsný, já vůbec jsem nevěděl, jak jsem se mu vyhnul teďka. A náš balík je, hádám, někde nahoře, on ho teďka v tuhle chvíli ho ještě nikdo nevidí. Ale to se za pár vteřinek změní. Protože všichni zdravěj, čau, zdravím vás všechny, zdarec. Tak. Teďka to vypadá jako, že si stěžuju na to, že někoho zajímá, že jsem ve hře, že jo? To samozřejmě je super, ale ono, sotva, když se připojíte a tak vás všichni už zdraví a když se připojujete třeba na víc serverů, tak a musíte pořád někoho zdravit, tak jako za chvíli to už může být. Malinko otravný, tím samozřejmě neříkám, abyste mě nezdravili, zdravte mě, jo? Tak, driftem zatáčku, pojďme, a tamhle to máme na hřišťátku. To zvládnem. Landy. Skoro jsme to zvládli, lidi. A tady na nás čeká naše auto. Tak a jedem. A global signál se dá asi během 5 vteřin, takže v tuhle tu chvíli už po nás v podstatě lidi můžou jít. Což je špatně. Navíc je to vychytaný tak, že pokud jste CAO, což já jsem CAO, tak nemůžete používat passive mod. Přišel jsem na to. Nemůžete používat passive mod, takže jste znevýhodněný oproti ostatním hráčům. A víte co? Dobře. Zapomněl jsem na tom, že ty lidi se budou bránit, takže... Jojte! Ne, prosím, co mám dělat? Co mám dělat? Oni jsou tam nahoře. On mi to někdo sebere, to zboží, to je moje zboží, stalo 20 tisíc lidí, 20 tisíc, to je moje všechno, no kecám, není to moje všechno, není to moje vůbec nic, ale prosím, no teďka tady všichni budou jezdit naprosto šíleně rychle, ale paráda, že mi je vystřílel, toho si vážím, takže on nám vlastně pomohl, to je parádička, ne, nepomohl, nebo pomohl? No každopádně teď se to tu zdá poměrně čistý, protože tím už sem přijíždějí ale další, takže ty budeme muset zničit poměrně rychle. 1, 2, 3 a 4. A když bych chtěl nastoupit dovnitř. Jo, oni mi to převrátí, to je paráda hoši. Jo, děkuju moc, to mi strašně pomohlo, fakt že jo. Jo, paráda. Fakt nemít je tady, tak to asi nedáme, hele. Děkuju, hoši, fakt si toho vážím. Parádička, tyjo. Tak jo. A můžem
to konečně dovíz domů, ale je to takový problém, jdou po nás policajti a my nemáme policajti rád, policajti. Vážně jsem řekl, nemáme rádi policajti? Zdravím, možná jste si mě jako malinko nevšimli, tak příště bych doporučoval otevřít oči nebo tak něco, to by možná bylo lepší, no. Ale tak jako jen tak jako ráda, mimochodem samozřejmě se tím řídit nemusíte, jo. Pak bych se chtěl už zbavit, teďka, když takhle jdete do města a ty policajti po vás pořád jdou, tak to začne být po chvíli už otravný. Kdo mě viděl? Teď mi řekněte, kdo z nich mě mohl tak asi vidět. No, nevadí, jdem teda se schovat. Jdem se schovat, možná když bych to, já možná to můžu asi, jo. Já to můžu asi dovíst, si myslím, že pokud po mně jdou, ale nesmí mě v tu chvíli vidět, jestli to dobře chápu. A nebo to je ještě možná nějak jinak, jo, děkuju za boost, paráda. To jsou fakt jako týmový hráči, já jako v ní, s nima nejsem v CAO, jo, protože CAO se vždycky resetuje po vypnutí hry, takže s nima v CAO nejsem, protože teďka jsem se připojil, no, zjednodušeně řečeno je to prostě takhle. A teďka budu muset lůznout caps a jo, děkuju za hru, že je takhle přátelská, zrovna když bych tak nějak potřeboval něco vidět. Tak hra pohotově skryje naprosto všechny detaily a vy nevidíte vůbec nic. Málem si mě nevšimli, ale fakt málem si mě nevšimli, to už jsem fakt to doufal, že by to... O, pomoc! On se mě snaží zabít! Zničte ho! Yes! Zvládli jsme to. Tak teďka už bylo vážně nebezpečí. Abych to vysvětlil. V tuhle chvíli pro nás nejsou nebezpeční hráči. Policajti. V tuhle tu chvíli jsou pro nás nebezpeční hráči, protože ty hráči chtějí dostat ty odměny z toho. No. A v tuhle tu chvíli nás zabili, že? Takže jsme malinko v nevýhodě. Naše zboží je někde tamhle. A silně pochybuju, že se tam dostaneme. Oni to můžou... Oh. No. Tak vždycky všechno nevíde, že jo? Já chci dovnitř. Ah, jo, viděli jste, jak tam dal tu ruku, tam žádný dveře vůbec nebyly. Tak, a jdem si prohlídnout náš sklad. Kolik tam máme věcí? No, něco tady je. Takže si jdem prohlídnout náš laptop a jdem prodat naše zbožíčko. Dáme to za 52 tisíc, potvrdit a možná bychom mohli konečně i něco vydělat. Teď si půjčíme to auto, co nám tady někdo nabízel. Jo, pojďme. To je úplně nejlepší dovážení, který v té hře je. Myslím, že jsme si... Pojďme. Jo, tenhle ten trak. Takhle. Teď musím říct strašně moc věcí. Tenhle ten trak je naprosto nejlepší trak, který jsem v této hře kdy řídil. Extrémně rychlej. První plus. První super věc. Za druhý. Extrémně rychle se rozjíždí. Prostě naprosto neskutečný výkon toho traku. Za druhý je, asi bych řekl, že i lehce obrněnej, ale asi to není nějak moc přehnaný. Je tu ještě další věc, jedete po zemi, takže jste v podstatě na 99% v bezpečí, ještě jezdí lidi se sticky bombama a s SMGčkama, takže jistý nebezpečí tady je, ale o hodně menší, než když letíte v letadle a někdo po vás vystřelí z hydry, například. Pak je těžký něco udělat, protože i když se vyhnete, on vystřelí znova. A on vystřelí znova. A pak ještě jednou znova a třeba už vás to trefí. Takže proti něčemu takovému je docela těžký se bránit. Zas tak ovladatelnost asi na úrovni teda není, to jsem asi malinko přehnal. Ale
ovladatelnost je naprosto super. Podle mě je podle mě je teda ovladatelnost toho vozidla naprosto super, protože vážně takhle velký a takhle snadno se s tím jezdí, to prostě je šílený podle mě. Tak, teďka budeme muset tady někde zaparkovat, nejspíš tady, tak tam zacouváme jako správnej profík. Když tak to troubení jsem dělal já, jo. Možná, že jsem tam měl zajet malinko dřív, abych dostal nějaký ten větší bonus. Ale dostali jsme 65 tisíc. Což, vzhledem k tomu, že jsem už přišel asi tak o 300 tisíc tady na tom dovážení, je celkem slušný. Jo, tady po těch... To je ono. Zaparkujeme tady na pláži mezi dekama a nějakýma věcma. Máte tam rádio? Jo. Takže ho udusíme, nebo spálíme. A je to. Možná to přeparkuju malinko. Nerad bych, aby to chytlo. Schozej ty deky, to mě totiž zajímá. No, nevypadá to tak. Jdeme se přesunout teda na naši novou lodičku. Naše nová loď obsahuje spoustu super věcí. Jdeme nastoupit dovnitř. Jak můžete vidět, je dokonce porostlá mořskými plody. Což musí tady samozřejmě... Kam koukáš, blbečku? Víte, co se teďka stalo? Tenhle exot. Jo, co tady leze na tuhletu skálu? Do mě právě narazil. Ačkoliv řekl, že jsem vidět na poměrně dlouho, dostatečnou vzdálenost, tak do mě vrazil. A právě teďka tady vydechuje na skále. A tady máme dalšího člověka, jo. Tak doufejme, že do mě nevrazí. Jdem teda vystoupat na naší loď úplně až nahoru a nastoupit do kajuty. Hádám, že tohle je nějaká kajuta, ze který to lze řídit a... A dokonce se s tím dá i troubit, to je mega! Podívejte na to! Podívejte na to, to je obrovský, to je skvělý! Můžu z toho střílet, můžu z toho i střílet! Můžu z toho házet bomby? Nemůžu z toho házet, no tak. Dobře, tak všechno zase chtít nemůžeme, ale vážně z toho jde střílet? Je celkem sranda, když vedle mě jede někdo na tom člunu a... Kde je? Počkat. Jo, on je takhle... Jo, vlastně ono to zase tak rychlý asi není. Ale mám úplně nejhlasitější klakson, nebo... Klakson. Mám úplně nejhlasitější klakson. Teď si vemte, že by se troubil on. Když chci zastavit... Tak můžu. Ale nejlepší na tom je, že v podstatě si s tím můžete dojet kam chcete. Jo, tak tohle to už bylo malinko mimo. Skoro, no, jo, jasně, bylo to skoro, no. Zastavíme. Tak, vystoupíme. A vlastně... Jsme úplně ve vodě, ale můžete potom chodit, já nevím, prostě mi to přijde strašně super v tomhle, jo. Všechny detaily evidentně ještě vyřešený nejsou, když se tady probožujete do země, ale... I tak je to super. Hlavně se mi strašně líbí, jak se to naklání a vy se nakláníte s tím. Jo, napsal Titanic, no, aby to nebylo za chvilku pravda, protože... Kameny! Kameny! No tak. Ještě jsme o ně ani neškrpli, jo, samozřejmě, že ne. Právě jsem tamhle utopil nějakýho... Někoho z mých přátel, takže... Sorry, omlouváme se. Nebylo to schválně, jo, nebylo to schválně, omlouváme se. Kde je vůbec? Jo, aha, ona nás... Vážně se sebou, vidíte to, co je tady? On se mi tam zaháknul člun. A já ho držu. Pravděpodobně o dno. A on hoří. Teď už nehoří, ale před chvilkou hořel. A on asi vybouchne lidi. No.
těžko se mi zhodnocuje, co se právě teďka stalo. Mám jednu teorii. Ten čun, co tam dřel, vybouchnul. Vybouchla i ta naše loď, což samozřejmě vůbec smysl nedává, ale řekněme, že vybouchla. Takže vybouchla i ta naše loď. A protože to byl jeho čun, tak zabil vlastně nás všechny. Jo, je to asi blbost, co? Koukej na cestu, ne? Koho zajímá, že tam byla červená? Předost má někdo, kdo má ratačák na střeše, a ne někdo, kdo má zelenou. To tě v autoškole ne... To tě v au... Já to ani neřeknu. To tě v autoškole neučili? Nechtěl bych říkat, že už ho nějak jako vidím, ale tamhle je lidi. Vidíte to? Tak to je asi úplně nejvíc šívaný auto, co je momentálně ve hře. Nejnižší je to ještě nižší jak T20, protože vzadu se nic nevysouvá a... Vypadá to vážně úžasně. Já jsem o tomhletom z tohoto auta neměl moc dobrý pocit, když jsem ho poprvé viděl, protože... Nechtěl bych někoho urazit, ale viděl jsem ho vyupgradovaný, také to chci říct. Bohužel, u každého, když si auto vyupgraduje, to není úplně zrovna upgrade v tom pravém slova smyslu a je to spíš horší, a když to auto vidíte, tak si říkáte... V podstatě já většinou už si nic neříkám, protože už jsem tak nějak smířený, že prostě každý... Ono se to vezme takhle, každému se nelíbí to, jaký mám auta já, a mně se nelíbí zase, jaký má auta někdo jiný, takže v podstatě každý má jiný styl a někomu se líbí, když kombinujete růžovou se svítivě zelenou a celý to auto svítí a pak má zlatý pokličky. To byl jenom takový jakože šívený příklad, když popravdě něco podobného jsem včera viděl. Takže někomu se prostě tohle to líbí a někomu se to nelíbí a nevím, víte co, já vůbec nevím, proč jsem s tím sakra jel v té bance. Proč? Když bych měl jet sem, že jo? To samozřejmě dává strašně moc smysl. Tak asi budeme muset jet tady tudy v protisměru. Ne, ono to není v protisměru, tady je jenom jedna sjízdná cesta. Takže jsme jeli naprosto podle předpisů. Teda, až na ten chodník a to, že jsme jeli na červenou. A to, že jsme to střihli asi úplně z naprostýho protisměru přes správný směr na protisměr a pak náš správný. Úplně jsem se v tom zamotal, ale všichni samozřejmě víte, co jsem tím myslel. Tak, tady pěkně zajedem do garážky a jdem z toho udělat opět nějaký to šívený autíčko, takže pojďme dovnitř. Mimochodem taky jsem zjistil, že peníze nám asi na všechny auta nestačí, takže nevím, jestli vyupgradujeme vždycky všechno, ale uvidíme. Jdem si teda dát upgrade na 60%. Brzdy samozřejmě na nejvíc. Bumpers. Tak jo. Jo, tu karbonovou si tam dáme, ta je fakt pěkná, engine, na nejvíc, tohle ne, hard ne, lights, samozřejmě neonový, a neon layout, to asi ne, nebo jo, myslíte, že by se to k tomu autu hodilo, asi blbost to, plate ne, respray, no, tak tohle bude těžký, tohle bude pro mě hrozně těžký, jaký, já teďka nevím, kde ta barva je, klasik. Co se mění? Jo, mění se barva pokliček a mění se... No. Marně se snažím najít něco, co by mělo nějaký smysl, co se mění, ale tady nic takového není. Jediný, co se mění, je barva pokliček a barva vlastně potahů v autě. Takže zase taková změna tam není. Nevadí. Jdem teda vyřešit nějak ten upgrade, takže se jdem podívat na metalic. No tohle je šívený. Tohle, vidíte to? To je úplně skvělé, ale v bílý to je taky na... Oh. Já nemám vůbec slov, tady je jedno lepší než druhý. V té modrý to není špatný, ale v té modrý se to mě osobně moc... A ve žlutý, oh, to není možný. To není možný, tak je tak skvělý všechno. Ale proč tady není světle modrá metalická? Jo, ta žlutá je úplně skvělá. Ta žlutá je asi nejlepší, nebo počkat, ještě tu projedeme jednou celý. Ta žlutá je zatím nejlepší. Zkusíme si dát ještě metalik. A uvidíme, co bude tady, ale řekl bych, že asi půjdeme do té žlutý. Žlutý, světle modrá, tady to je taky hezký, ale...
No, těžko říct, jestli bych chtěl tamto, nebo... Jaká žlutá je lepší, tato nebo tato? Ono to je v podstatě úplně to samý, že jo? Světle modrá, co tohle? To není úplně ono. Jo, tohle taky není zlý úplně. To vážně vypadá jak ten Florp už, jo, ale... Jo, viděl jsem tu žlutou, takže... A tohle... To je tak skvělý auto. To je tak skvělý auto tohle, to musím tam dát tohle. Musím tam dát tohle a jdem si nastavit odstíny. Jdem si nastavit odstíny, jen nevím přesně na jakou si je dáme. Ono tady na tý modrý to zjevně moc vliv nemá a Ice White je úplně skvělý. Ice White je asi úplně nejskvělejší. Dáme si Ice White a ještě pojedem teda dál. A řekl bych, že nic lepšího... A tohle taky vypadá dobře. Blue Steel. Jo, Raw Steel, dobře, tak jsem to asi malinko přečet blbě. Ale to, co máme, je asi nejlepší, fakt to vypadá skvěle. Jo, ještě si musíme změnit secondary a samozřejmě... Víte co, jo, víte co by mě zajímalo, jestli se ty pokličky budou lesknout, asi blbost, že? Ultra Blue. A jakou tam mám já Blue, to by mě zajímalo. Já myslím, že Blue až nějak jakože níž, ale... Nevím, jedem dál. No, a teďka bude Blue někde. Tak my máme asi tuhle, Ultra Blue. Tak si ji dáme. A ještě si dáme kapotu, tady si můžeme na to nastavit nějaký... blbosti, ale tak to je k ničemu, že jo, to nevidíte ten motor vůbec. Myslíte si, že tohle je lepší? Kdo si myslí, že tohle je lepší? No to teda byl ode mě blbost úplná. Jako zas nevidíte, jako někomu by se... tyhle spoilery, tak ty tam musíme 100% nějaký hodit, tady to asi ne. Ale tohle je mega. Dáme si tam tady to, height level. To vypadá fakt pěkně, hrozně pěkně. Tohle hodíme taky asi na nejnižší. Tohle to na nejvíc. Sice přesně nevím ani co tohle to znamená, turbo samozřejmě ano. Wheels, wheels, tak tady si samozřejmě budeme muset vyhrát, takže wheel time. Dáme si SUVčkový, protože ty jsou opravdu velký. A k tomu auto podle mě budou fakt pasovat. Takže uvidíme. No, tak zatím jsem nenašel nic, co by tak nějak jako fakt od pohledu už pasovalo. Od základu tam jsou tyhle. Co sport, ty jako asi ne, co? Nebo jo? Nevypadají na tom úplně špatně. Nevypadají na tom úplně špatně, ale přijde mi, že možná... Jo, tohle je dobrý, to Cosmo. To se mi na tom líbí, jak je to jako zasunutý. Ale možná... Možná bych tohle to dal... Cosmo, kde to je? Tady. Asi v lesklý. A nechal to takovýhle. Protože těch modrých věcí tam přijde mi, že už je fakt hodně a... Jo, necháme si asi chromovaný. Teďka myslím, barva už nejde nastavit. Že jo, jo, nejde. Tohle necháme, jenom dáme neprůstřelný a smoke měnit nebudem. Windows, asi matný, aby se nás nedal moc zabít. Jo, nějaký jakože menší lag, ale auto je dodělaný. Podle mě se to auto docela jakože fakt hodně povedlo. No tak tohle je skvělý auto. Tohle je skvělý auto, fakt že jo, podívejte na ty světla. Jo, necháme nastoupit. Pojď. Tak dobře. Jedna věc. Nikdy se s autem nezastavujte. Zvlášť pokud máte auto pěkný, tak se už vůbec nikdy nezastavujte, protože vám ho všichni budou chtít zničit. No a vzhledem k tomu, že nám ještě penízky zůstaly, máme ještě 1 600 000 a nemáme vůbec co s nima dělat, tak tady máme ještě limuzínu a tady to takový už, řekněme, auto z levnější sportovní řady, ale podle mě to je nějaký Ferrari, nevyznám se ve Ferrari, takže prostě je to Ferrari, jo? Nějaký úplně řada netuším, ale je to Ferrari, věřte tomu. Tak tohle, se mi opovažte někdo do komentářů napsat, že tohle není Ferrari. To je naprosto jasný Ferrari a jestli to fakt Ferrari není a já se dozvím, že jste měli pravdu, tak už fakt si v GTAčku nejsem jistý vůbec ničím.
Jdem teda do garáže a ty světla, to je úplně všechno přesný, úplně strašně. I ten předek, ten zadek už tak jako 100% podle mě není. Protože, ne, on mě zabije, on mě zabije. On mě zabil. Dobře, tak jo. Něco podobného se nám stalo nedávno. A ten člověk, na jakým je baráku? On už není na baráku. On už tam není. Jo, děkuju za sražení, páni policajti, ale možná raději volím ten život, než to, abych se vám nějak pomstil. Protože občas bude lepší se jakože jít nějak moc nevšímat, protože samozřejmě, koho zajímá, že za nic nemůžete, prostě jste se připletli na špatný místo a oni vás sejmou. Tak, pěkně zastavíme a pojďme dovnitř. Dobře, to jo, musíte zatrobit, když zatrobíte, tak vás pustí dovnitř, když nezatrobíte, tak vás tam nepustí. Jo, a tohle je dokonce sport, takže vlastně máte další sportovní auto, který by mohl být vážně dobrý. Tak, a jdem ho tak nějak vyupgradit, ale malinko nám docházejí penízky. Tohle to je dost, tohle se mi nelíbí vůbec a jo, to poslední je asi nejhezčí. Tohle samozřejmě na max. Tak tohle teda nevím, jestli se mi líbí víc. To se mi závíc fakt nelíbí. Oh, tak tady se dá nastavit hodně věcí. Ale to první je teda taky fakt hezký, to se mi taky fakt líbí. Tohle to, no, to je dost zvláštní. Tohle je asi nejhezčí, to je fakt strašně pěkný, to se mi hrozně líbí. Tohle necháme, lights, tak ty si hodíme, že jo. Plate, ne, respray, primary color. Tak jo, metalická, samozřejmě si zkusíme metalickou jako vždycky. A v červený nevypadá špatně, ale opět mi to přijde, že... ve žlutý vypadá moc pěkně. Ve žlutý vypadá fakt dost dobře. No, ale teďka si dáme zase metalik a... To na tom vypadá taky fakt úžasně. U minulýho videa psal někdo, že se mu tady ta barva zrovna moc nelíbí, tak to se omlouvám, ale každému se samozřejmě nebude líbit to, co se líbí mně. No a budeme muset teda najít nějakou pěknou červenou na to, když je to Ferrari, ale... Ona ta červená na to moc nesedí, mi popravdě přijde teda. Ta žlutá na to, ta matná žlutá na to byla fakt dobrá. Tady lime green taky úplně není špatná, ale to už bych měl dvě takový auta, to už by zas asi bylo moc. Tohle taky na tom není úplně špatný. No tohle už vůbec. Jako fakt se mi tam na tomhle tom autě ty barvičky líbějí, tohle je pěkná. No jenže to nemám. A z začátku ty stříbrný, tady ta taky není úplně zlá, co? Jo, ale řekl bych, že půjdem asi do týhle, tý žlutý teda. To je fakt strašně pěkná. To je fakt hrozně pěkná, ale ještě teda čeknem další crew, toto ani náhodou, klasik. Klasik, to jsou jenom levný takový šity, ty nechcem. Metals. Jo, to jsou zlatá, takový, to už je vůbec jako takový na nic, podle mě, to ne. V tom případě volíme mete a jdem do tohohle. Vážně ta žlutá na to vypadá dobře. Nebo tohle, to je takový divný k tomu autu. Tohle taky není špatný, ale ty karbonový úplně se mi zase tak moc jako nelíběj. Mně se k tomu hodně líbí tohle, to asi dáme a barvu, jestli půjde nastavit barva, tak to bude fakt pěkný. Jo, a dáme si žlutou asi. Bude žlutá, fakt yellow. Jo, tady yellow. Tak to teda nevím, jestli je přesně ten odstín, ale... Asi jo, tak si dáme yellow a... A tady si hodíme... Ne, to si nehodíme. Windows, samozřejmě nejvíc zatmavený, jak to jde. A to hádám, že je asi všechno. Jo, to je všechno. Naše skvělý autíčko je připraveno k použití. Skvělý. Pak se ještě s ním zkusíme projet. Jo, ale to je fakt taky nádhera tady to auto. A jak to je, jako fakt se s tím dá i jezdit. Tohle mi přijde, že je fakt strašně dobře ovladatelný. To se mi hrozně moc líbí, tohle auto. Tak jo.
A právě v tuhle tu chvíli si jdem prohlídnout všechny auta, co jsme udělali po tomhle tom updateu. Jo. Co jsme vlastně udělali po tomhle tom updateu. Takže začínáme prvním autem. Lamborghini Huracán. Já si myslím, že slušný, už je to teda z minulého videa, ale podle mě naprosto super auto pořád. Postupujeme dál. Nějaký úplně šívený novej Ford. Když je to zaplý, tak to vypadá naprosto šíveně, to jste mohli vidět. Takže taky úplně super autíčko. A pak tady máme nějaký Ferrari něco. Nikdo neví, ale je to taky super auto. Každopádně, kdybych to měl zhodnotit, tak ten Ford je jasná rychlost, ale horší ovladatelnost. To Lambo je taková ovladatelnost ještě celkem, ale opět rychlost. A pokud byste vážně chtěli, jako kdyby něco na závody, tak do té klasy Sports, do které tohleto patří, je asi tak nějak úplně nejlepší auto, co teďka na Sports mám. Takže jsem naprosto nadšený z toho. Každopádně já vám děkuji, že jste se dneska dívali, pokud se vám video líbilo, určitě ohoďte lajkem či odběrem, pokud byste měli nějaký nápad na další videa nebo tak něco, stačí nám se do komentářů. Já se s vámi loučím a uvidíme se v další videí, takže zatím čau čau!